Firma Schrade a sesterská Smith & Wesson dělá nepřeberné množství těchhletěch vojensko-policejních poloautomatů. Ten základní, nevím, základní idea je stejná, ne model ani tvar. To hodně podobný. Ale má to nespočet různých variant. To je jedna z nich. Zase ten flipper, který se po vystřelení schová. A je to víc než poloautomat. Zajímavý je tady to zdrsnění. Nevím, jestli to mysleli, že by se s tím dělala nějaký drobnější práce, ale spíš to bude designovka jenom. Pojistka proti otevření, která je nutná právě při tomhletom, při použití tohohle plovoucího flipru. Ten stačí zavadit. A už se vystřelí, to péro je docela silný. Už ráde vždycky. Dobře chodící.